Tak, my sme v prvním řade vôbec rádi, že sme alespoň dneska byli schopni nastoupiť. Nám sa poslední hráčky vraceli z karantény ve čtvrtek, takže je to pre ne určite hodne náročný, ale som rád, že myslím, že sme to zvládli na očekávaní. Dali sme 50 bodov, co sme letos ešte u Leska nedali. Samozrejme, tých 137, respektive 75 polčasov bylo hrozivých, ale ako Leska hraje rýchle, myslím, že dneska sme tomu prispeli i tým, že i my sme sa snažili co najrychleji zakončovať, takže to bylo nahoru dolu. Pro nás to bylo o to fyzicky těžší, uhlídat si minutáž bylo zejména těch hráče, které překonali nemoc, hodně těžký, ale já jsem spokojený a jsem hrdý na to, že jsme alespoň toho jedno utkání v téhle sérii a v téhle netypické době zvládli. Přeji USK všechno nejlepší a doufám, že my se ještě letos v nějakým zápase představíme. Yes. My jsme se samozřejmě těšili na začátek čtvrtfinále, protože ta pauza, která je způsobená, všichni víme čím, byla dlouhá. Startovat zase holky, připravovat do nového, do tempo zápasu je problém. Začínáme po několikátý už, takže to bylo i vlastně důvodem, proč ten zápas se neprobíhal tak, jak bychom asi chtěli, ale já si říct, že to holky zvládly dobře, až teda na tu obranu, protože 50 bodů je velmi mnoho a tak doufujeme, že příští utkání už budou ve výrazně lepším světle.